Už si bolej nohy. To brzo. Jo, na Dčko. A je neputý SP. Není. Nemo, my to zapnu. Nic ode mě. A konečně nějaká akce, třeba. Třeba jen to docela hůl. No. No, kaj mi do toho. Dobře, tu už je prdeli. Ty vole. Kaj mi není to naše auto. Mu to cíplo? On je králík, tyhle. Bez stáhanek. To jo, to jde na YouTube, protože to musí mít něco čistit. Tak to dali si jeba teda jezdil v opatrně. Tak nemám nikam vyhnout. Se bojím, že ten nás bude. Kola, ty moje chudáci, pojedu 80, teďka opravdu. Co je mu? Na chvíli. No, on se drží. Ooh.
Ale to chybět dá.